Vážené dámy a pánové, jako bod číslo 1 dnešní schůze Poslanecké sněmovny bych chtěl navrhnout mimořádný bod v souvislosti s atentátem na premiéra Fica. Hnutí SPD důrazně odsuzuje atentát na slovenského premiéra Fica. Označování lidí s jiným názorem a vlastenců za extremisty vede k radikalizaci společnosti a k projevům násilí. Odmítáme jakékoliv projevy politicky motivovaného násilí a podněcování k němu, ať jsou vedeny z jakýchkoliv pozic a z jakékoliv části politického spektra. V poslední době jsme i u nás svědky politického a mediálního lynče vykreslující politické oponenty s jiným politickým názorem jako antisystémové živly, populisty, extremisty a nepřátelé státu sloužící zájmům cizí mocností. Tento mimořádně nebezpečný a vulgární způsob politického boje, kterým je rozdělována společnost, je vlastní zejména politickým silám, označujícím se jako liberální, progresivní či prozápadní, a jeho cíli, terči a oběťmi jsou především politici a politické subjekty hlásící se k vlastenectví, obraně národních zájmů, konzervatismu a odmítající vyzbrojování Ukrajiny. Tento způsob komunikace vedený u nás, zejména vrcholnými představiteli současné vládní pětikoalice, tedy ODS, KDU-ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN, vede pouze k radikalizaci společnosti, nenávistným projevům a násilí, tak jako to vidíme na Slovensku. To hnutí SPD jednoznačně odmítá. A v čem by měl být celá ta pointa toho mimořádného bodu, který může skončit opravdu během jedné minuty? Hnutí SPD navrhuje, aby Poslanecká sněmovna přijala jednovětné usnesení. Poslanecká sněmovna důrazně odsuzuje atentát na slovenského premiéra Roberta Fica. My bychom byli rádi, aby se pouze hlasovalo o tomto usnesení, nic víc. Není potřeba ani, samozřejmě, když by někdo chtěl vystoupit, tak může, ale já už jsem řekl vše. To znamená, pouze bych chtěl, aby se hlasovalo o tomto jednovětném usnesení, aby o něm hlasovala Poslanecká sněmovna. Nic víc. Tak já bych chtěl říct, k čemu tady před chvílí došlo. Poslanecká sněmovna hlasy poslanců Fialovy vládní pětikoalice zamítla návrh SPD, aby Poslanecká sněmovna přijala jednovětné usnesení, a navrhoval jsem usnesení, které znělo: Poslanecká sněmovna důrazně odsuzuje atentát na slovanského premiéra Roberta Fica. Takže Fialová vládní pětikoalice odmítla odsoudit atentát na premiéra Fica. Žádný alternativní návrh z úst zástupců Fialovy pětikoalice tady nezazněl. Tohle to byl jediný návrh k tomuto otřesnému atentátu. A vy jste zamítli, poslanci Fialovy vládní pětikoalice, všech pět stran, zamítlo můj návrh, abychom odhlasovali, že Poslanecká sněmovna důrazně odsuzuje atentát na slovenského premiéra Roberta Fica. Je to opravdu neuvěřitelný. Já jsem před 10 minutama hovořil s místopředsedou slovenského parlamentu Andrejem Dankem, informoval jsem o tom, že jsem to tady navrhl, a on říkal, že by to bylo skvělé, kdyby stejně jako slovenský parlament před chvílí důrazně odsoudil ten atentát, hlasovala proto i opozice, i pan Šimečka z opozice proto hlasoval ve slovenském parlamentu, ale tady v České poslanecké sněmovně vy opravdu nedokážete odsoudit atentát na premiéra Fica? Já to považuji, že ten atentát byl útok na demokracii a že takovéto jednání musíme odsoudit. Je to opravdu úplně neuvěřitelné. Je to přesně tak, jak říkal místopředseda SPD Radim Fiala. Přeci odsouzení útoku na premiéra Fica nemůže být PR a zviditelnění. Pane předsedo Bendo, Marku Bendo, nemůžete si vymyslet lepší argument, než že se chci zviditelnit, když jsem politik, kterého zná 100% veřejnosti? Já se zviditelňovat nepotřebuju, mě zná každý v České republice. Takže příště si vymyslete nějaký lepší, inteligentnější argument, abyste se vylhal z toho, že Fial z faktu, že Fialová vládní pětikoalice, ODS, KDU, ČSL, STAN, Piráti a TOP 09 před chvílí zamítli bod, abychom hlasovali o usnesení, které jsem navrhoval ve znění: Poslanecká sněmovna odsuzuje atentát na premiéra Fica. Vy jste odmítli o tomto hlasovat, takže Poslanecká sněmovna nemohla přijmout toto usnesení a vy jste zamítli tento návrh, na rozdíl od slovenského parlamentu, kde proto hlasovala i opozice. Já si myslím, že je to velmi smutná zpráva o uvažování Fialově vládní pětikoalice.